say we got nothing in common. No common ground to jaké z toho máte pocity? Pocity z toho mám velmi dobrý, úspěšný, protože já už asi půl hodiny to tady ujíždíme s Ankou. A konečně to jede tak, abychom si představovali. A jak to, že se neflakáte? No, mám ještě babi než Anka a nevím, prostě. Babi bych nenarážel. Ale jako kdybych neměla podporu všech lidí kolem mě, tak bych tady určitě nebyla. A to by bylo asi všechno, co bych tomu řekla. Takže já bych tě chtěla zeptat, jaké máš pocity z toho? Chtěla bych poděkovat sponzorům. Samozřejmě mý rodině. A bylo to kutné. Pojď! Já myslím! Takže já se do vás ještě naposledy zeptat, jestli něco chcete dodat ještě k těmto jízdám a k dnešnímu dni. No tak, já jsem si zapomněla říct, že bych chtěla poděkovat celému volejbalovému kroužku, protože nebejt, tak už jsme tu vůbec nebyli, prostě. Takže jsme se tu fakt v hojním počtu, ale i tak si to tady užíváme. heart skips a beat. Only most true lad with some kicks, yeah. I can't see you're not. Tohle bylo gutější. A vážně všem moc děkuji. Jako tady kameraman, to je vyloženě jednička. A řekla bych, že to už pro dnešek stačí.